opravdu takhle hrozně brzy jedu vlakem do Prahy. Vlak jel přesně a taxi od Novy přistaveno úplně parádně, takže vzhůru do vily ptákalo skutáka. Dělali? Tak já už jsem v maskérně, tak uděláme kouzlo. Já taky na stole. Tak jdem. Tak úplně jiný look, vidíte, pěšinka na druhou stranu. A za tohle já Kačenku miluju, protože se nebojí. No, ty byla přesvícená, ale oni všichni vědí, jak je ženská. A já už vybaluju, překvapivě točím v zahradě. Díl jsme natočili na zahradě, mohli jste ho vidět včera v neděli 29.10. Možná ho najdete na Vojo nebo na stránkách Loskutáka, to se podívejte. Já vám určitě návody na ty lampy připravím i samostatně tady ve vlogu. No a co nás jediný rušilo, tak byly letadla, které přelítaly, ale dalo se to. No a já jsem si ještě vzala inspiraci na kimči, který se natáčelo vedle, ale moje kimči už můžete dávno na mých stránkách najít. Tak dotočena a už zase jdu zpátky na vlak a vlakem domů. No a ještě dneska mě čeká návštěva divadelního principála a plánujeme teda vánoční program. A kam jdete? V pár hodinách zpátky jedu vlakem domů. Protože mám ještě zase víc než půl hodinu čas, tak jdu zase do lounge. Vy jste se ptali, kde to je, tak tady jsou pokladny a tady je ten lounge. Vidíte ho? A ověřovala jsem to, vstup do téhle čekárny máte poté, co máte zakoupenou jízdenku na rychlík s místenkou a musíte to tam ukázat tomu tý obsluze a v rámci toho, když tam půjdete, máte zdarma kávu, čaj, vodu, je tam Wi-Fi, je tam teplo, je tam příjemně, takže určitě se vyplatí si tam jít počkat. Jsem z Prahy doma a mám jenom asi necelou hodinku, abych si udělala něco k jídlu, protože pak zase odjíždím za Víťou, Marčíkem, Marčíku a jeho rodinou. Protože mám potřeba něco dohnu, co to vám všechno řeknu. A v lednice jako jsem myslela, že je víc zeleniny a ona tam nějak přes víkend nevydržela. A nemám ani mraženou, to bylo zklamání, s tím jsem trošku počítala. Ale mám tady půlku šalotky, trošku papriky, mrkev, řekvičku, půlku tofu, koriandr a už si vařím tady rejžový nudle. Tak já to jdu něco z toho splácat. Připravila jsem si i smetanu, česovku, nějaký koření. Ale snad bude brzo jídelko. A za 14 minut, takováhle dobrota, tak já vám přeju dobrou chuť. Jdu zase jí s hůlkama, protože mám hrozný hlad a vidličkou bych to zhltala, takže pěkně v klidu. A samozřejmě koriander zatím pořád drží to balení, jak jsem vám ukazovala. Je úplně super, fakt vám vydrží dlouho, dlouho čerstvej. Tak já jsem dorazila z Prahy a zase vyrážím do Prahy. A jenom jsem chtěla nějaký drobnosti. Naše skvělá Kačenka maskérka mi udělala patku na druhou stranu, protože myslela, že budu stát z jiné strany k Peťovi. Nakonec režisér rozhodl, že budu stát z druhé strany, takže patka nevynikla. Tak aspoň tady vám ji ukazuju. No a včera jsem vám se možná nepochlubila, já jsem si ještě udělala šperk k tím, abych ladila s drátováním, co jsem tam ukazovala. No a úplně jsem ráda, že jsem si vzala ten svetřík, protože já jsem netušila, že budu točit venku. Jo. To jsem pak trošku litovala, já jsem si nevzala ty nové boty, to jsou trošku jako víc festovní. Ale vydržela jsem to na zahradě Loskutáka, vy se můžete v neděli podívat. No a teďko vyrážím za Víťou Marčíkem, tak jenom zase přehodím bundičku ještě a pádím. Tohle tu lucerničku odvezu Víťovi jako dárek. Ještě tam na dno nasypu sůl, ono to vypadá i líp a ta svíčka tam líp drží. Tady, jupí. Dobré ráno, já vás zdravím z postele, protože mi netopí topení a venku je zima a tady je taky zima. Tak jsem se rozhodla, že jestli se to venku dneska neumoudří, tak prostě budu v posteli. Ne, trošku kecám.
protože taky potřebuji něco jiného dělat a trošku tady uklízet, ale hlavně vám chci ukázat, jakou skvělou snídaní, mojí typickou, jsem si zase udělala. Mletý banán s mělým semínkem, teda mixovaný s mletým semínkem a ovoce a mysli. Mňam. Nemám ráda nedodělaný nebo rozdělaný projekty. Tohle jsem včera vytvářela v přímým natáčení, nebyl to přímý přenos, při natáčení loskutáka. Je to zase opět taková ta jednoduchá lucerna, kdy nahoře jsou korálky, ale vidíte, že jsem to špatně vyměřila. Už jsem tam pak neměla moc času. Tak jsem si řekla, že tenhle prostor, za první tohle by nevyšlo. Ty jsou ty moje nové bodky. Já si je teď jdu zkusit vzít ven. A tady jsem vám natočila ještě ze všech stran na tom videu na výšku. Jsou fakt teploučký. Bojím se, jestli nejsou moc robustní na mě, ale zase na druhou stranu. Jo, líbí se mi. Ještě bych chtěla jen nějaký barefooty. Už tady jako, už myslím, že bych je ráda měla od Veroniky nebo u Veroniky vyrobený. Takže já ještě uvidím, ale tyhle se mi fakt líbily a i když jsou robustní, tak myslím, že jsou můj styl. Já se jdu rychle projít, potřebuji zajít do rozhlasu a ještě něco dokoupit na tvoření. Ani moje zásoby nejsou bezedné. A trošku jsem se nabalila venku 14 stupňů nebo 13,5 a zataženo. A už jdu se projít v těch nových botech. Jako je to nezvyk, ale jako vlastně se mi líbí. Jsou hodně výrazný. Jakože jo, ale to já jsem taky. A určitě se těšíte, jak dopadly odlitky a tady ta hmota. Tak začneme odlitkama a ty sem uvidíme, jak jsem udělala kvalitní sádru. Trom, tarada. Výborný. Už mám nápad, co s tady těma domečkama. Bude to něco jiného, než jsem původně myslela. A snad se vám to bude líbit. Ještě je to vlhké, které jako musím to nechat dobře proschnout. Ono ten jeden den, někdo si myslí, že jako sádra mu jeden den nebo pár hodin stačí. Jako na vyndání už to je, ale normálně cítím vlhkost. Takže ještě to nechám dobře proschnout. A jsem ráda, že můj triček s tou lahví vyšel. Je to krásně odlitý. Vypadá to, že to drží. Jsou krásné teda ty domečky. Tak. Ještě tento. A ještě ty nápis. A tady mi praskl nápis. A tak to se tam dá přilepit. Tak tady to nebylo úplně dokonalý. A tak to nevadí. A tenhle je dobrý. Takže happiness, štěstí je dobrý. A takže formička skvělý. A teď tohle, to se bojím. Tam byla hrozně malá vrstvička. Tak to už je potrhaný. A tak to pár rovnou do koše. A ono tady z těch měkkých, fakt jako i to hůř jde, takže to jde do koše. Teď věnec. Prosím, prosím, ať je pěkný. Jo, ten má trošku přesahy, tak ty se vlámujou. Ale vypadá to, že by mohl být. No, bude chtít vyčistit. A nevím, vidíte to? Vidíte to? Tady jsou navíc, ale to udělám nožíkem. Takže věnec, jo. Teď malý věneček. Vypadá taky, že jo. Ježiš, ten je roztomilej. Taky bude chtít ve prostředku proříznout, ale ježiš, ten má ty dřevěný domečky. Vánoční být, vánoční, vánoční. Zelený s červenými kuličkama. A teď největší překvapení, toto. Má to být malej medvídek, jo. Jestli ho vůbec vyndám. Tak tady mám medvídka bez hlavy. Tak já jdu vyndat ještě hlavu, asi ještě vlhkej, no. Tak ten tam bude chtít nechávat ještě déleji a teď už ho vyndám. A když tak mu tu hlavu přilepím, jestli bude celá. No, tak není. Jedno ucho je utrhlý, nebo tady není vůbec. Počkejte, jak to bylo? Jo. Hele, ale si vyndám ještě to poslední ucho, no tak to se úplně rozdrtilo. Tak tam už byl prach. Tak medvídek to asi bude krásný, ale chce to odlit z něčeho bytelnějšího, anebo to prostě nebejt tak netrpělivý, nevyndávat to tak brzo. Takže myslím, že ten byl taky do koše, je to jenom sádra. Takže máme tady ty věcičky a určitě se koukejte dál na vlogy, protože z těch domečků chci udělat takový jako nástěnou dekoraci, by se dalo říct. Tak snad se mi to povede. A teď ještě jedno, ještě, ještě,
ještě neodcházejte, ještě bude jedno. A tak na to se těším úplně nejvíc. Jo. Jestli to bude vyndat v kuse. No, trošku ty začátky se trhají. Ale nesmím být netrpělivá, musím být trpělivá. Trpělivost. Helete. A co to nikdo moc neprotrhne? Jo. Takže tohle to taky vyšlo moc pěkně. Ještě nevím, co s tím udělám, ale bude to chtít ostříhat někde, takovýhle ty drobnůstky. Tady taky vevnitř jsou nějaký, ale zase když to budu na něco lepit, tak to tam nevadí. To asi nalepím a pak napatinuju, ale to pěkný. Spotřeba 0,0 nic. No, takže kromě tohohle, ale to jsme tušili, jste viděli, jsem tam dala zbytky, tak všechno ostatní vyšlo. Ono by to možná taky vyšlo, kdybych tam toho prostě dala víc, ale byla tam tenká vrstva, ta prostě ne. A ještě jsem, jak jsem to jako, no, to se dalo čekat trošku. Musím to dát odmočit, umýt, ale jinak dobrý. No a já mám tady ještě jeden nevybalaný velkou věc, ten můj nový Big Shot. Tak asi půjdu na něj, no. Tak toto je hotov. Tady jenom možná to ukážu rovnou. To, co přesahuje, tak já vlastně nožíkem, někam tady takhle, odrbou a ještě to nechám dobře proschnout. A do tady těch formiček si ještě zkusím dát taky tu bílou hmotu. Tu samotvrdnoucí lehkou, ale i z té sádry to vypadá dobře. No a stejně tak jako odrbu tenhle ten, aby tam měl jenom ten... Ono někdy to jde trhat i takhle. Takhle. No jak je to ten... No tak teď tady to utrhla jsem až moc. Tak to nevadí, stejně tady ty... Musím i zkrátit i tu druhou, aby to nečnělo moc. Já si myslím, že je dobrý. Takže další věnec na nějaký větší domeček. Nebo někam jinam. Či jsem vám chtěla ukázat, ořízla jsem tam to, co se ulomilo. A i tenhle nápis na dveře nějakého domečku bude fajn. Jsem se rozhodla, že tuhle tu Fimo Air už zkusím jakoby dodělat. Protože se vždycky bojím, že mi vyschne. I když ji jako se snažím dobře zabalit. Tak teď z nich udělám tuhletu mandalu, věnečky, třeba i víc, a případně několik křídel. Prostě to dopotřebuji všechno, nebo většinu. Protože jsem zjistila, tady nahoře už to začíná být takový natvrdlý. Jako, znáte to, jako natvrdlý lidi, tak natvrdlá hmota. Tak. Tudíž vždycky se hodí křídla mít do zásobičky, jo, a tady vidíte, už to začalo být takový, ještě když to prohňácnu, tak asi je dobrý, ale je to prostě škoda, když vám takováhle hmota vyschne. Lepší, když ní už si něco prostě uděláte a pak to použijete někdy později, necháte to jenom prostě uschnout. Do tady těch pružných formiček je právě fajn, že tu hmotu nadspete a nemusíte čekat, než vám to zaschne, jako u sádry nebo u tady těch odlejvacích hmot. To znamená, vy to tam nahňácáte a rovnou to prostě vyndáte a máte a můžete jít dál, jo. Takže mám tady křídla. Teď zkusíme tohle. Tam udělám nevím, jak kolik té hmoty. Zkusím tolik. A vlastně budu to tam zatlačovat. Jo, a ještě když tu hmotu nepoužíváte, tak ji pořád zabírejte, jo. Dávejte do pytlíku. No a tady to zkusím zatlačit. A válečkem vlastně tady tím průhledným to tam jako roztlačit do krajů. Aby to bylo tak nějak jako stejně silný. Doufám, že to bude, no. Ale to netuším. Sama jsem zvědavá. Tady to už vypadá jako dobře.
Ale to je jako dobrý. Jako když se to na něco dá, napatinuje. A nebo by to mohly být taky křídla. Zubatým nožem, když to říznu a dáme takhle dvě k sobě. Tak, teď tady ten malinký věneček. Tam zkusím do toho vecpat takhle hada. Zase nevím, jestli toho mám málo nebo hodně, ale tady se to docela dá jakoby ubírat. Praskl mi. Jo, tak buď to se na to, jakože to, ale já to asi dělám znovu. Musím si dávat pozor tady na tom nejtenčím místě. Možná tam to udělám takhle přes tebe dva. Tak ještě jednou. Jo, tam to musím vecpat dovnitř. Tak po druhý pokus vyklopení bez zlomení. Jo. Tak ještě ho takhle trošku upravím. Myslím, že jak je dobrý. Já se ještě jdu podívat, co tam mám. A když tak pak to dodělám křídlama. Vzhledem k tomu, že mám před sebou sebuzín, kde budeme dělat andělky, tak já jsem se rozhodla, že byť tam mám ještě nějaké formy, které by se asi daly, takže udělám ale křídla pro účastnice, protože to mi přijde takový smysluplný. Dělat nějaké věci, co teď s nima nevím, co bych udělala, tak to je takový trošku smysluplný. A tyhle křídla vypadají, že budou i krásně bělostní. Jakože ta hmota fakt je bílá, že se nebudu muset barvit nic. A tady už je kousek tvrdý. Fuj. No, v těch záhybech a tak, takže jako fakt to chce spotřebovat co nejrychlejš. A nejlépe jako během pár dní a moc dlouho to neskladovat, jako já tady. Protože pak se vám může přesně tohle stát, že tam budete už odlupovat tvrdlý kousky v nějakých záhybech a tak. Prostě je to hmota na vzduchu tvrdnoucí a nějaký vzduch vždycky v tom pytlíku zůstane, a když je tam tenká vrstva, tak je to smolík pacholík. Ale křídla z toho jsou fakt super. Ještě pořád přemýšlím, že bych uřízla, asi to udělám hned. Já totiž ty křídla nechci na pověšení, nebo ustřihnu to. Tenhle čudl mě tady rozčiluje. A já tam totiž nechci dírku, takže stačilo ustřihnout čudl a máme z toho holku, teda kluka, teda nic, radši to nebudeme rozebírat a prostě už tam nemáme díru. Takže teď kolik přijela bez díry, stejně jsme ji vždycky zaspávali, tak teď už tam nebude, bude se to líp vycpávat. No a tak dále, tak já vám ještě ukážu ty křídla bez díry a pak už si to tady budu patlat sama. Na to už nemusíte koukat, na to, jak já patlám hmotu do formy. A myslím, že těch křídel tak ještě pět udělám, takže budu mít nějaký křídílka naddělaný. A pak tu mám ještě tu jednu samotvrdku, tu jsem si objednala na testování, tak tu taky zkusím. A tohle to bude asi kvalitnější, bych řekla, ale máte to. Krásný, bez díry úplně, no, že mě to nenapadlo dřív to utrhnout nebo střihnout. Tak, no a já se s váma teď loučím a jdu patlat další křídla. Ještě mi tady kousíček hmoty zbylo, že už to na křídla nevíde. A já mám tady takovou krásnou houbičkovou formu, nebo no, tam je toho víc, ale ty houbičky už jsem v létě dělala z jiný samotvrdky. A vypadají úžasně, tak jsem si řekla, že si udělám pár houbiček. Je tam trošku, tady ta větší, tak chce toho trošku více. Vždycky při vyndávání je problém, aby se vám neurvala nožička od klobouku, tak držte palce. Krásno. No, takže si udělám takhle nějaký houbičky, protože ty se taky hodí na domečky nebo na nějaké dekorace. A tak. Jo, a zase jenom to tam chce prostě dobře nacpat. A co tam se nevejde, takhle setřít. Budu cpát do obou. Je tohle Fimo Air, je fakt dobrý, protože je proti těm jiným hmotám pružný takový. Jako já bych to, fakt se tak neničí, jako bych to řekla, nepraská. Jo? Že tyhle houbičky zrovna z těch jiných samotvrdek docela jako trpěly právě těma nožičkama. A podívejte se, tady jsem to zase vyndala hezky. A zase hezky. No, takže teď ještě udělám trošku houbiček a i tohoto zatím. Když jsem si objednávala v Dedře, tak jsem neodolala
A já, která jsem, nejsem moc velký příznivec cíle těch moka konviček, protože jsem nikdy v nich tu kávu neuměla udělat. Já jsem si ji objednala takovouhle malinkou roztomilou. Ona mi tady schne, že jsem si ji umývala. Takovouhle malinkou roztomilou. Já tady čtu návod, jak to používat. A je fakt jako... Je tak, myslím, že akorát na to moje kafičko jedno. Takže tady se má dát voda pod ten, pod tady ten ventil, takže ji tam dám. Mám vodu pod ventilem. Teď se tam dá toto a do toho se má nandat káva. Má to být plný a nemá se to tlačit. Si to ještě pamatuju, jak jsem to teď četla, víte? Takže dvě lžičky, to bylo docela silný kafe. Ale psali tam, že když tam toho dáte málo, toho kafe, to nemáte, jenom to máte zarovnat, netlačit. Tak, myslím, že to mám zarovnané moc hezky. No a teď se to našroubuje a dá se to na plotínku. A nejvíc tam ta, nevím, jak já poznám, jako že už to skončilo. Abych to vypnula. Má se to hodně utáhnout, aby pára nešla kolem. Doufám, že to pak zase otevřu. No a jdeme na to. Tak já si vás nějak přesunu, ať to vidíte se mnou. Opravdu netuším, jak to bude fungovat. Stále, že je i na indukci, jinak bych to samozřejmě nekoupila. Takže zapnu. Dáme to nejdřív naplno a já budu poslouchat. Já fakt nevím, když něco to bliká. Asi, že je to moc... to je moc velká plotínka, asi na to malý dno. Takže znovu. Musím to dát dozadu, tam už neuvidíte. Já si vás pak dám jinam. A jdu to zkusit vzadu a jestli to půjde, tak vám to ukážu. To bliká. Ale to možná to nepůjde vůbec na moji indukci. Nebo teda míň. A bliká to pořád. Mám asi úplně blbou konvičku nebo blbou indukci. Ještě tak zkusím na jiný plotínky, ale tady ta je taková nejmenší, jo. Tak to zkusíme na tuhle. Líbil se vám můj vlog? Pokud ano, budu ráda, když podpoříte mou tvorbu a pozvete mě na kafe. Odkaz jak na to najdete dole pod videem. A já předem všem moc děkuju.